Představte si, že fotoaparáty už dosáhly takové úrovně, že zajistí přesně takové výsledky, jaké očekáváte. Digitální fotoaparáty SLT od společnosti Sony dokážou díky technologii průhledného zrcadla snímat mnohem rychleji a dokonaleji. A nová plně elektronická koncepce z nich dělá unikáty. Ale to je jen jedna z výhod, kterou oceníte. Pro zachycení pohybu v reálném životě musí váš fotoaparát reagovat tak rychle, jak se pohybuje snímaný objekt. Digitální fotoaparáty Sony SLT dokážou zaostřit i na ty nejrychlejší akce. Kontinuální snímání umožňuje vybrat ten nejdokonalejší záběr. Totéž, co vidíte v hledáčku, uvidíte po stisknutí spouště i v nasnímaném záběru. Dokonce i při náročných světelných podmínkách můžete nastavovat fotoaparát a vidět výsledky ještě před pořízením záběru. Díky elektronickému hledáčku můžete vidět objekt dokonce i v tmavém prostředí. Digitální fotoaparáty Sony SLT dokážou eliminovat i další fotografické problémy, například aby byl nasnímaný horizont přesně v horizontální ose. Technologie průhledného zrcadla nepomáhá jen při snímání fotografií. Pomáhá také kontinuálně zaostřovat při snímání videozáznamu ve vysokém rozlišení, díky čemuž můžete snímat život v jeho plné rychlosti. Oceněný koncept digitálních fotoaparátů Sony SLT. Plně elektronický, rychlejší, inteligentnější, dokonalejší.